Takže ahoj, já vás zdravím na mém reakčním tu kanále a pojďme se povědět, co si tentokrát Adela zase opět pro nás nového připravila. Takže ahoj, kirybísci, nazdar angrešti, máme tady nový haul. A tentokrát je to haul z kouku, velký nákup, menší tašku tam prostě nejsou. A zmrzlinu kalipo, kakakolová příchuť. A vážený salám, šunka nejvyšší jakosti, už se musela dát do lednice a do mrazáku, aby... No, pokud já vím, Adelo, tak vždycky si nám to ukazovala, ale teďkom to najednou musíš dávat do ledničky a do mrazáku. A já to chápu, chápu to. To neskazilo, ještě tam dám jednu věc do lednice. Koupila jsem si, chtěla jsem sice třeba merunku nebo borůvku, ale to tam neměla, tak jsem si koupila tady ten nápoj, protože já teďka potřebuju hodně do sebe dávat probiotika a já tablety probiotika prostě nespolknu. Mm-mm. Adelo, dobré, koupila jsi jako takový zdravější nápoj, to chápu, ale prostě to nejsou, Adelo, probiotika. Když chceš probiotika, musíš brát léky. A jestli to nespolkneš, ty léky, tak prostě, já nevím, rozpůl si to na půl a potom to polkni. To si jako vymýšlíš i u těch léků, co bereš na předpis od psychiatra, nebo co? Prostě když léky nedokážeš spolknout, tak to rozpůlíš. A když to nejde rozpulit, tak to prostě, já nevím, rozmočíš si to ve vodě, prostě nakouskuješ si to, aby si to mohla nějak dát do sebe. Ale ne, přece jak malé děcko, tohle prostě nespolknu. Když já vidím velký prášek, já taky ho nespolknu, jo? Ale prostě si ho rozpůlím a je to, neřeším. A víme všichni z reklam a tak, a je to pravda, i podle mě zkušenosti, protože já furt jim jenom bílej jogurt Activie, že Activie má v sobě hodně probiotik a že to fakt pomáhá a pomůže to tomu tělu vyčistit se prostě a dostane to tělo... No, já nevím, jako proč ne jíst bílé jogurty, pít bílé nápoje a tak dále, proč ne? Ale já si myslím, Adelo, že kdyby si vzala nějaké bylinky nebo něco takhle na pročištění, že by to bylo lepší. Když chceš pročistit, máš brát bylinky, když nedokážeš brát prášky, jako bylinky, to je úplně super. Bylinkama můžeš léčit úplně všechno. Probiotika, který prostě potřebuje, takže super. Tak super, já především, že ten nápoj asi i dám, takže já se tady s váma ochutnám rovnou, protože mám docela na ten nápoj chuť. Vydržte, mi to asi nepůjde otevřít. A nevím, jestli mi to půjde otevřít, ty brďo. Ach jo, takový uzavírání vždycky musí dělat. Mně to asi nepůjde otevřít. Dobrý pocit u... Ta Adela vždycky dá takovou perličku tomu videu, prostě jí to nejde otevřít, já chápu, ty uzávěry jsou někdy na prd, sice se mi to nestalo u tady toho v životě, stalo se mi to u pití, že jsem ho kolikrát nemohla otevřít, ani můj chlap dokonce ani to pití neotevřel, tak jsme to potom řezali nožičkem, aby jsme to vůbec otevřeli, ale prostě u tady toho se mi to vážně nestalo, ale Adelka je prostě hubená, ta prostě nemá moc síly. Ale i tak, Adélo, já si myslím, že by si tohle na videu neměla ochutnávat. Zdržuješ zbytečně video a děláš na tom úplné kraviny. Uvnitř. Bifidus actiregularis. 4 miliardy probiotik to má. Hele, už nám to otevřít. Bude to prostě obyčejná Activie, ne taková ta sladká, jak si kupuju ty jogurty s příchutí, ty to je sladká Activie, to je taky balí všechno do těch obalů, že musíte, než se napijete, ještě tady to stříbrný z toho dát pryč. Tak, a ochutnáme Activie bílou. Je to kyselý a je to prostě bílá Activie jogurt. Ale je to dobrý, protože vám to pomůže, když taky jste jako já a nezvládáte prostě velký tablety polikat a tak, tak probiotika jsou super. Tak, jako další, tady mám toustový chleba, protože už dochází, tenhle naštěstí až do 8.11., což je super. Je to od značky... No, konečně nám ukazuje další věci, co konečně koupila, protože jsme strávili nějaké 4 minuty na tom, než ona otevřela tu Activie, než nám k tomu řekla milion věcí, ale přitom to tak vůbec není. Adelo, prostě ber prášky nebo bylinky, ale určitě ti tohle nepomůže. No, ne, nevím. Klasik asi.
A je to tady ten dobrý toastový chleba a ten fakt já mám ráda. Jo? No, pak tady máme, protože jsem to tady snědla, tak jsem to koupila nový. Tadyhle ty od značky Bersi Snack. Když máš chuť, tadyhle ty bílý chipsy jsem koupila. Co by jsem koupila, protože všichni známe Bomber medvídky chipsy, ale já jsem tadyhle ty spece ještě nikdy neměla, tak jsem si řekla, že musím prostě ochutnat. Navíc je tam nějaká soutěž, vyhrají super ceny, tak budem soutěžit. Pokud to teda po mně nebude chtít účtenku. Jako je super, že když tam něco sní, tak ona to koupí, ale teďkom prostě řekla, že si pro sebe koupila, místo toho, aby udělala teda pořádný nákup, prostě já nevím, dejme tomu za 2000, a prostě by si to mohli brát všichni, anebo prostě, já nevím, té rodině dala peníze na nákupy, tak si myslím, že by udělala mnohem lépe, než teďkom dělá. Nakoupí si milion kravin zase opět, sadím se to, že ona tam zase opět bude mít piknik, protože to prostě nemůže chybět v jejím nákupu. Takže já nevím, jako Adelo, já si myslím, že kdyby si to dala rodině ty peníze, tak ti nakoupí pořádné jídlo, kterého se najíš, a ne blbosti, čipsy a tak dále. S tím účtenku jsem si schovala, jo, takže dobrý. No, takže tady máme takhle bomberky z pece a je to z příchutí, mimochodem tady ty bomberky jsou z příchutí síra. Tak tady máme, to mám dvakrát, protože tady se mi nechce vařit. Tady tohle máme tady, protože se mi nechtělo vařit. Adelo, tobě se nikde nechce vařit. A i když si, já nevím, ve svém bytě, ať si u kohokoliv, Adelo, tobě se nechce vařit. Jako já chápu, neumíš to stejně, tak proč by si vařila? Ale nemusíš nám říkat, že se ti nechce vařit. My to víme, Adelo, my to víme, ať si kdekoliv, ve svém, u někoho, u kamarádky a tak dále, prostě se ti nechce vařit, protože jsi zdechlá. Radši budeš sedět na telefonu a čumět do něho non-stop. Jsme nakupovat ingredience na vaření. Tak jsem si vzala kuře na paprice, tady ty testoviny dvoje. To je taková prostě rychlovka, když se vám nechce vařit. Je to od značky Maggi a můžu to doporučit. Fakt vám to můžu doporučit. No, lidi, já vám to úplně doporučit nemůžu, já se toho teda absolutně nenajím, jako já nevím, jestli mi to je málo, nebo já nevím, ale prostě kuře na paprice domácí je nejlepší, ale ne něco takového dobré. Tohle si koupím, když jdu třeba do práce a prostě nejsou obědy, tak si to koupím, ale ne prostě jenom tak. Kdybych prostě nechtělo se mi vařit, proč ne, ale prostě domácí je domácí, to je prostě nejlepší. Nedávno jsem ho vařila, Adelo, ukazovala jsem ti recept, není to těžké, je to raz, dva, během hoďky máš hotovo, takže já nechápu, proč si kupuješ tyhle zalívací věci, jako toho se absolutně nenajíš, pak se nediv, že jsi hubena a nemůžeš pořádně přibrat. Je to strašně, ale strašně moc dobré. Tak. A jako další, to taky nesmí chybět věc pro pejska, protože už není žádnou kapsičku, a tohle to je, není špatná značka. Paris, je to pařížská značka. A je to teď, nevím úplně jaká příchuť, myslím, že to je hovězí. Vydržte, já to zkusím najít česky. Pokud já vím, tak Adela nám vždycky tady tvrdila, že ten Rikoušek má alergii na kuřecí maso. Ale ona, když bere kapsičky v obchodě, tak se ani nepodívá, co pořádně bere. Přece člověk, co kdyby prostě vybíral kapsičky nebo nějaké maso, tak vybere podle toho, co ten Rikoušek jí a už to prostě by věděla na video, takže ona to prostě chytla a bylo jí to úplně jedno, jestli má na to alergii nebo něco. Takže já nevím, jako Adelo, podle mě to byl tvůj výmysl s tou alergií. Kousky ve šťávě s hovězím masem a zeleninou. Takže tohle dám dneska k obědu mýmu Hafánkovi, až mu umyju ty nový mističky. A poplatím si 4 balení, protože první kvůli tomu, že bych chtěla jíst zdravě. Já jsem hubená, já musím pořádně jíst, abych přibrala. A teď nám to sama Adelo řekne, že musíš pořádně jíst, aby si přibrala. Tak proč si to kuře na paprice neuvaříš? Proč? Já si myslím, že by to bylo mnohem hutnější, než tady to zalívací. Tak já nevím, jako Adelo, ty nám tady tvrdí, že musíš přibrat, že jsi hubená a tak dále, ale stejně kupuješ neustále blbosti. Neustále. Ty si jako myslíš, že přibereš z bramburku a tak dále. Ne, není to pravda. Člověk prostě co trpí, prostě nedostatkem jídla a jí jenom samé kraviny, tak nikdy nepřibere. Tak to prostě je.
Prostě já miluji, koupila jsem se čtyři, já prostě miluji od značky Bebe. Tadyhle ty na měko, tadyhle ty borůvkový prostě sušenky Bebečka. Ty vám můžu děvčata doporučit, ty jsou strašně, fakt strašně dobrý a já tady ty Bebečka hrozně božuju. No a jako předposlední věc, tak tady máme... Neříkala jsem to před pár minutama, že tohle v jejím nákupu nesmí chybět. Zase opět další piknik. Já chápu, má to ráda, ale prostě ona to cucá skoro furt. Já se vsadím ty nákupy, co ona netočila, že to měla denně. Denně měla piknik, což mi teda přijde docela příliš. Místo toho si měla dát nějaké ovoce, já nevím, banán. Protože prostě další ovoce nemůže, nebo nemůže. Prostě si vymýšlí, že to nemůže. Takže prostě banán si radši měla dát, nebo kiwi, nebo já nevím, co ještě ona může, ale radši si místo toho dej Adel ovoce nebo zeleninu, ale ne takové kraviny, furt neustále. Tadyhle tři dva pikniky, měli jenom tadyhle čtyř malinky, tak jsem se vzala, tohle je moje totálka závislost, tady ten piknik. A pak měli ještě takovou novinku svačinku piknik, co jsem musela prostě vzít. A jako poslední věci, vy vidíte, že mám jakoby pinetky, ale už tady nemám tu třetí, protože se mi prostě pinetky se mi furt ztrácej, tak jsem si za 8,50 koupila tyhle ty pinetky do vlasu. Jsou to po třech balení, takže jsou to doma nějakých šest. Je to od značky Bono Bio. A pinetky potřebné, fakt. A pak se mi tam líbila hrozně, když někam půjdu. To je jenom, když někam půjdu. Tak abych se sama sobě líbila, taky ty stály 72,90, vím, že je to drahý, ale taky proč, protože je to speciální sponečka, taková třpětivoučka. Mně se líbilo, že to je, takhle to vypadá. A je... Jako pochopím, že si ta Adela koupí za 7 nebo za 8 korun prostě nějaké pinetky do vlasu, ale nepochopím, že ona si koupí za 72 korun další sponečku. Jako Adelo, ty nemáš absolutně peníze, ty nemáš na nájem, ty nemáš pořádně na jídlo. A neustále si kupuješ tyhle blbosti, které prostě nepotřebuješ. Víš, kolik takových blbostí máš v krabicích? Jako já si myslím, že to stačí prohledat. Já teda být bez peněz a nemít ani korunu, tak si tohle vážně nekoupím. Nad tím ani neuvažuju. Jo, dobré, ty za těch 8 korun nebo za kolik to bylo, to jo. Ale tohle za tolik peněz ne, nehrozí. To mašlička vlastně, když se podíváte, je to prostě takhle, takhle. Je to prostě mašlička do vlasu. Je to hrozně, hrozně hezoučký a líbí se mi to hrozně. No a to je všechno. A teď si pojďme, to, co jsem vám všechno ukazovala, teď si pojďme říct ceny. Pojďme si prostě říct ceny. A já najdu tu účtenku. Takže jdeme na to. Ta taška papírová KOP stála 7,90. Tahle taška stála 7,90. Zbytečných 7 korun, protože prostě minulé Adelo si skupovala taky tašku, měla si v tom jednu věc. Říkala si, že si byla ještě na nějakém nákupu, jenže to si vybalila. Tu tašku si sklidně mohla složit, vzít si sebou znovu do obchodu a mohla si do ní znovu nakoupit. Ale ne, zase opět si skoupila tu samou tašku. Rikoušková kapsička. Jako to nám teďkom bude zase opět postupně vybalovat ty věci a říkat, kolik to stalo. Prosím tě, Adelo, my do obchodu chodíme a my určitě se vyznáme v cenách a víme, kolik to stojí. Navíc v každých obchodech to stojí úplně jinak. Bude to ve slevě, anebo není. Já nevím, proč nám tady musí říkat ty ceny, já to nechápu. Tahle kapsička stála 7,90. Co, ta kapsička stala tak málo? Ona na tým rikoušku mi totálně úplně šetří. Já si myslím, Adelo, že to úplně tak kvalitní kapsička nebude, když stala tak málo. Já nevím teda, kolik ono stojí, tahle kapsička, nemám psa, nekupuju tyhle věci, ale jestli vážně stala tak málo, tak jako nevím, já bych mu to asi nedala za tak málo peněz. Šunku, co už máme v lednici, stála, protože jsem si vzala 20. Stála 56,64.
to do těch vlasů se vám říkala, kolik stalo. Toastový chleba stál 32,90. BB borůvkový, ty čtyři, to je dobrá cena za čtyři jako. Za čtyři ty BB borůvkový jsem platila 19,90 za čtyři. Já si myslím, že Adelo, každý stalo 19 korun, ale určitě ne všechny dohromady. Já si myslím, že to je blbost, protože tak málo určitě stát nemůžou. Tadyhle ty bombers sírový stály 27,90. Tadyhle to stálo taky 27,90. Activia jogurt nápoj 31,90. Maggi stálo jedno, já vím, je to drahý, ale to prostě na jídlu člověk nemá šetřit, aby se pořádně najedl. Ty sám, ta holka je úplně střelená, prý na jídlu se nemáš šetřit, aby se člověk pořádně najedl. Adelo, a co právě děláš, co právě nám ukazuješ? To je úplně největší šetření, co nám teď ukazuješ. Největší blívajs prostě, místo toho, aby jsi prostě uvařila, nešetřila, nedělala kraviny, nebyla zdechlá, tak prostě opět si kupuješ něco zalívacího. 47,90. Když tady se ukážu pejskovi, Kali pod samou brazáku kolový stál 34,90. Piknik tuba stál 26,90. Piknik tuba 26,90. A tam ten piknik svačinka 31,90. Jo, tak prdlaj s lidi, já jsem to řekla blbě s těma bebečkama. Já jsem vám to řekla blbě, sorry, to je moje vina, to je moje chyba. Jedny bebe stály 19,90, že ne? Jsem si říkala, že je to úplná blbost, že by takhle levně koupila tyhle bebečka. Ty čtyři, ale jedny stály 19,90. No a to je celý nákup, lidi. To je celý nákup z jednoty Coop a já se sám jdu těšit u dalšího halu a nakupujte v Coopu. Pa, pa. Jo, a vaše komentáře, hejt zprávy, co mi chodí, vaše urážky na můj obličej, na můj osobu, já si neberu k srdci, já to neřeším. A reakční kanály, díky, že mi děláte čísla ještě víc. Jinak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo. Já se na vás zase budu těšit u další videa, kdo nemá odběr, budu moc ráda, když mi ho dáte a ahoj.